Když se řekne svaté písmo, písmo svaté, je rozdíl i mezi tím svaté písmo a písmo svaté. Písmo svaté tím přehozením slov získává trochu jinou dynamiku, trochu archaična. Působí to poetičtěji, zastaraleji a tak nějak svátečněji než svaté písmo. Už jen z toho přehození dvou slov vidíme, jak se dá s tím slovem nebo spojením slov zacházet, jak jiné výsledky dostáváme, když si slova vhodným způsobem poskládáme. Když ovšem si řekneme to písmo svaté, co to pro nás vlastně znamená? Co to znamená vůbec pro člověka takový pojem písmo svaté? Je to něco, že je to tak, že člověk prohlásil, deklaroval, rozpoznal nebo dokonce vytvořil nějaký text jako posvátný a ctí jej jako takový. Zkrátka, nějaký daný text nebo soubor textů je prohlášen, vnímán, chápán, vytvářen jako něco výjimečného, něco nad obyčejnost všedních dnů, něco, co je jiné podstaty, jiné povahy, proto i jiné autority, než jakýkoliv jiný text, nějaké noviny, nebo dopis, nebo knížka. Zkrátka je to posvátné, je to zvláštní. Svaté písmo, nebo svatá písma obecně, jsou pro kulturu člověka po staletí velmi důležitá, protože pomáhají kulturu vytvářet. Kultura je definována i utvářena tím písmem. Poskytuje pilíř autority, o který se kultura může opřít, z něho vycházet, k němu se vztáhnout při hledání různých odpovědí nebo při hledání odpovědí na různá etická dilemata. Jenomže když se podíváme od toho základního principu, k čemu je svaté, nebo jak vzniká svaté písmo, když se podíváme na vůbec lidskou kulturu jako takovou a na fenomén svatého písma v ní, když se podíváme na náboženské směry, ze kterých vycházejí svatá písma, uvědomíme si několik základních překvapujících pravd. Jak vlastně vzniká náboženský směr? Jak vzniká náboženství? Jak vzniká filozofie? Jak vzniká pojetí světového názoru člověka a nějaké sociální skupiny? Leslie Stevenson, filozof, sociolog, říká, že všechny filozofické směry, vůbec všechny systémy, které nějakým způsobem řeší otázku směřování člověka a především i náboženské směry, odpovídají vždycky na čtyři základní otázky. Z nichž první je, jaká je podstata existence vesmíru? Druhá otázka. Jaká je podstata existence člověka? Třetí. Co je s lidstvem špatně? A za čtvrté, návod k řešení problému lidstva. Všechny systémy, filozofické nebo náboženské, víceméně mají tyto čtyři otázky pokryté. Na nich jsou postaveny. Vezmeme si křesťanství. Bůh stvořil svět, pak stvořil člověka, to je ta podstata první otázky. Člověk byl stvořen Bohem. Víme, jak Adam a Eva a ty mýty kolem. Co je s člověkem špatně? No, člověk zhřešil, je poznamenán prvotním hříchem a ze své podstaty je hříšný. A co musí být učiněno? Jaký návod na řešení toho problému? No, člověk musí připustit Ježíše jako svého vykupitele z hříchu, protože prostřednictvím jeho a církve získává naději na vykoupení a posmrtný život. Podíváte-li se na buddhismus, taoismus, nejrůznější směry, nejrůznější náboženství, vždycky najdete odpovědi v tomto schématu. Co je podstatou vesmíru a světa? Jak vznikl člověk nebo jaká je podstata člověka?
co je s člověkem špatně a řešení toho problému. Když pak vznikne jakýkoliv filozofický směr nebo náboženský směr, tak vytváří sebe sama tím, že si deklaruje dietu, čili způsob jídla, způsob stravování, definuje si kalendář, to znamená, vytvoří si určité dny, které se budou prožívat určitým způsobem, vytvoří si přechodové rituály, to znamená, co znamená narození člověka, jak oslavit narození člověka, jak oslavit přechod do dospělosti, jak vytvořit nějaký princip, nějaký způsob manželského soužití, jak prožít odchod člověka z tohoto světa, čili pojetí smrti. A v neposlední řadě právě si ten systém deklaruje svaté písmo. Zkrátka nějaký kodex. Text, ze kterého vychází, na kterém se nějakým procesem shodne a ten potom používá jako pilíř své autority, ke kterému se, jak už jsem řekl v úvodu, může vztáhnout, ze kterého může čerpat inspiraci v době morálního zmatku, zkrátka text, který je v tomto smyslu posvátný. A to ani směry, které jsou zcela ryze záměrně nenáboženské, používají tentýž princip. Podíváte-li se na filozofii marx-leninismu, no tam vidíte přesně ty čtyři odpovědi a ty čtyři otázky. A to včetně svatých dnů, včetně svatého písma, Kapitál od Marxe, včetně proroků a posvátných osobností jako Lenin. No vzpomeňte si na ty průvody na 1. máje, jak tam lidé šli s těmi monstrancemi. Lenin, Marx, Engels. Pak to na těch tribunách byli ty pohlaváři. My jsme se jim div neklanili. Cítili jsme k těm soudruhům velkou úctu. Je to pořád totéž. Čtyři základní otázky a čtyři odpovědi na ně. Jak by mohl být jakýkoliv systém bez nich? Ovšem, interpretace těch textů posvátných, nebo těch, které jsou brány jako kánon, je zcela klíčová. Interpretace, to znamená někdo, kdo sedí na židli moci, kdo má právo říct, ten kodex jsme vytvořili takhle a tato věta znamená toto a aplikovat se musí tak či onak. To je klíčové pro každou tradici, která to posvátné písmo má. Když se podíváme na konkrétní příklad z křesťanské kultury, zmíním jednu věc, která je možná pro vás trochu lehtivá, ale otázku homosexuality, kdy na tom příkladu bych chtěl ukázat, jak se dá krásně pracovat z pozice té židle moci s tím tématem. Pro ty, kteří jsou oponenti homosexuality, respektive kdo nesouhlasí s tím, aby člověk měl právo na rovnocenný život manželský nebo nějaký podobně, a tím spíš, aby vůbec takovým životem žil obecně, aby takový život byl brán jako by sociální norma. A když potom má proto použít argument svatého písma, dá se použít argument ze 3. knihy Mojžíšovy, kde se zcela jednoznačně, zcela jasně praví, nebudeš obcovat s mužem jako s ženou, je to ohavnost. A dále ještě, kdyby muž souložil s mužem, jako souloží s ženou, oba spáchali ohavnost, jistě budou usmrceni. Jejich krev je na nich. Ne, není to znesvěcení duchovního prostoru tady. To, že tady hovořím o souložení, poněvadž to je psáno v posvátném písmu. Já cituji z posvátného písma. A budu-li brát argument tento, jako pádný a platný, pak ovšem musím se podívat i na další texty podobné, na další podobné příkazy, které mi tentýž text přikazuje. Jako svaté písmo, jako písmo svaté. Takže je v pořádku, když si koupím otroky. To se píše v 3. knize Mojžíšově, 25. kapitola, 44. verš. Je v pořádku koupit si dítě přistěhovalců.
To se může. Potom, nesmím ovšem jíst vodní živočichy, kteří nemají ploutve nebo šupiny. A nesmíme jíst létající živočichy, kteří chodí po čtyřech. S výjimkou těch, kteří mají skákavé nohy. To znamená kobylky. Takže podle téhož textu, který zakazuje homosexualitu, můžeme jíst kobylky. Takže můžete bez obav odpoledne dnes se jít napást na trávu někam, kde jsou kobylky. Nesmíte si číst horoskopy. To je přímo zakázáno. 19. kapitola, 27. až 28. verš. A nesmíte si ani přistřihovat vlasy dokola, kdybyste se ptali na to. To se taky nesmí. A nesmíte si zastřihovat vousy. A co hůř, pro někoho nejhůř, nesmíte se dát tetovat. To je přímo zakázáno v té 19. kapitole, 27. až 28. verš. Prosím? Co? Třetí knihy Mojžíšovi. Z té cituji, protože to je ten týž argument jako o té homosexualitě. A muž si nemá zahalovat hlavu a musí mít krátké vlasy. Žena má mít naopak vlasy dlouhé. Při modlitbě nebo bohoslužbě muž nesmí mít zahalenou hlavu a žena ji naopak zahalenou mít musí. Teď už cituji ale z Nového zákona, z první knihy Korinským, 11. kapitola, 3. až 15. verš. A to víte, proč to je takto zdůrazněno? Protože podle svatého písma je muž obrazem a odleskem slávy božím, kdežto žena je odleskem slávy mužovi. Proto si muž při modlitbách nemá zahalovat hlavu, aby nezakrýval obraz boží. A žena se naopak má zakrývat hlavu, protože je obrazem slávy mužovi. No a podobně si můžeme číst, že ženy v bohoslužebném shromáždění, jako je to naše třeba, mají mlčet. Markéto. Klidně si zahal hlavu. Ale prosím tě, mlč. Nedovoluje se ženám, aby mluvili, mají se podřizovat, jak to říká i zákon. Chtějí-li se v něčem poučit, ať se doma zeptají svých mužů. Ženě se nesluší mluvit ve shromážděních. Já to nechci zlehčovat, nechci to zesměšňovat. Já to beru naopak s velkou úctou, protože to je text, který vypovídá o kultuře tehdejší doby, o poznání tehdejší doby, o morální úrovni tehdejší doby. Proto ten text odpovídá tehdejší době a já jej musím brát jako takový, jako výpověď tehdejší doby. Proto je to text relativní, byť je braný jako posvátný. Já si jej pro tu posvátnost, kterou získal dlouhým zápasem o cizelování textu, vážím, ale nemohu jej brát každou z jeho částí jako pro mě absolutně závaznou. Já si tedy musím vybírat z něj, co vlastně pro mě platí. A to už jsme právě v tom zlomu vnímání svatého písma. Že si já mohu vybrat, mám vybrat, ba musím vybrat, co pro mě vlastně je pravdivé, co pro mě je platné a použitelné. A to je ta věc, kterou mnozí si nejsou schopni přiznat, že při vytváření svých ideologií, vytváření svých náboženství vybírají. Vybírají z těch textů svých posvátných písem to, co se jim hodí víc a kombinují to vhodným způsobem, aby prokázali právě to, co chtějí prokázat. A pak to nakonec prohlásí celé za Bohem vnuknuté, Bohem inspirované a tím zaucelené. Tím ten svůj systém utvářejí a uzavírají. Tohle je jeden ze základních sebeklamů člověka, co se týče náboženství. V průběhu dějin žádné náboženství nebylo dáno Bohem. Všechna si člověk vytvořil sám. A proto žádné z nich nemá větší právo říkat těm druhým, že oni jsou špatné, podřízené
nebo cokoliv takového. Všechna mají své právo být spolu a sdílet tento prostor. My si můžeme na ty čtyři základní otázky ovšem odpovědět i tak, že nám to náš systém nechá otevřený, abychom si ten kánon své cesty duchovní neuzavírali. Já bych třeba řekl, že vesmír vznikl přirozeným způsobem. Já nevím přesně jak, ale přirozeným způsobem, jako všechno kolem nás je přirozené, včetně věcí nebo jevů, které si neumím vysvětlit. Člověk, jaká je podstata člověka? No člověk je na počátku svého vývoje. Uvědomíte-li si jenom fakt, jak minimální část svého mozku, svých mozkových buněk používá, kolik toho je před námi v našem vývoji do budoucích tisíciletí, až větší část mozku bude používána. Jsme na počátku svého vývoje jako živočišný druh. Co je s člověkem špatně? No tak to je, myslím si, zřejmé. Člověk je sebestředný, upřednostňuje sebe sama na úkor jiných forem života. Myslí si, že je nevyspělejší, deklaruje to sám o sobě a využívá, zneužívá svého postavení. A co je třeba dělat, aby se ta věc dala do pořádku? No člověk by měl se vzdělávat dál. Měl by růst v poznání ve všech vědních oborech a ve všech oblastech, duchovních i duševních. To je ta cesta, která nás čeká. A přiznáme-li si, že ty naše náboženské směry ve světě, které máme, jsou pouhým pokusem o formování nebo formulování pravd, pak si uvědomíme, že to celé hlavní je před námi teprve. Že teprve s tím, co máme, co se nám nabízí jako posvátné, musíme zacházet jako s relativním, ne jako s absolutním a daným, finálním. Já jsem proponentem pozitivního náboženství, dobrého náboženství, tvůrčího náboženství, které člověk si tvaruje sám podle toho, jak vnímá sebe sama. A když jsem si tak studoval Bibli, tak jsem zjistil, že vlastně to všechno je v Bibli dáno a psáno. Že vlastně to nové, správné, jediné náboženství, náboženství budoucnosti, je vlastně jasně psáno v Bibli. Teď vám to přečtu, co to vlastně pro vás znamená. To je potřeba potom přijmout jako fakt. Základní články. Lidé jste krásní. To je z Písně písní. První kapitola, 15. a 16. verš. Asi nebudu číst citace, to vám případně doložím. Takže jste krásní jako lidé. Jste jedineční jako lidé. Jste Bohem milovaní. Váš život má daný smysl. Jste silní a každou překážku můžete překonat, budete-li chtít a usilovat vhodným způsobem. Jste pod zvláštní ochranou Boží. Jsme jako lidé jedna rodina. Nezáleží na tom, co říkáte, že věříte, ale záleží na tom, jací jste lidé. Naším úkolem je šířit lásku, úctu a naději a principy svobody, rozumu a tolerance. Tak tohle jsem při dlouhých hodinách meditace, kontemplace, rozjímání nad Písmem svatým v křesťanské kultuře přišel. Toto jsem přijal, toto mi bylo sděleno a vnuknuto a tak to zkrátka je. To je to poselství pro budoucí věky. No, unitářství, ten systém náš, který sdílíme, je, nebo pojem Boha v něm, je transcendentní a imanentní zároveň. Je to trochu paradox, protože když něco je transcendentní, tak to obvykle není imanentní, ale my to bereme tak, že vlastně ta shoda v paradoxu je pro nás dobrá, inspirativní, že Bůh je zároveň člověku nepřístupný, je nad tím prostorem, transcendentní,
A zároveň je imanentní ve všem, co je. To znamená, všeho, čeho se dotýkám, co jsem, ve všem tom je. Byť ten přesah k jeho podstatě je mi těžko přístupný. Ovšem Boha můžeme zažívat, prožívat sami v sobě. Můžeme jej tím poznávat. Ovšem, to naše poznání je osobní, subjektivní. Je tedy nepřenosné. A víme, že žádný svatý text, žádné písmo, které kdo kdy vytvořil nebo kdo kdy vytvoří, nepřenese to poznání, pociťování člověka na druhou osobu. Poněvadž druhá osoba to bude pociťovat trochu jinak, jiným způsobem, stejně jako bolest, stejně jako štěstí, stejně jako radost. Proto unitářství zdůrazňuje to, že jsme pluralitní platformou s demokratickými principy. To je naše alfa omega, na tom to stojí. Čili žádný názor nemůže být absolutní, žádná cesta není jedině správná, poněvadž každý z nás máme své subjektivní poznání, své subjektivní pociťování, ať už Boha, nebo božích pravd, nebo obyčejných lidských pravd. A to, že to sdílíme, že vytváříme proces, který je zdravý, tak to je pro nás to podstatné. No, doufám, že jsem vás inspiroval k tomu, abyste si vy sami hledali v písmu svatém, ať už křesťanském nebo jakémkoliv jiném, ty své pravdy. Ne ovšem ze své sebestředné pozice, ale pro hledání nebo přihledání těch pravd vyšších, které vás konfrontují s tím, kdo a jaký jste. Nechť se nám daří v tom zápolení se světem cházet poznávání těch hlubších pravd. I sami o sobě. Tak se staň.